Hare Krishna. Takže v podstatě my žijeme ve světě odpadu. A ten odpad je dvojí. Jeden ten odpad je v podstatě ten hmotný a druhý je ten, který je odpadem mentálním. Ten hmotný odpad, to je ten odpad, který vlastně jakoby horko těžko dostáváme ze země, potom ho posíláme okolo globu. To je to, o čem zpívá Hudka, když zpívá věcičky na pendrek, co hodně stojí. No a vlastně ten druhý odpad, který je ten mentální odpad, tak ten mentální odpad je vlastně horší. To, co nám vlastně tady cpou do hlavy. Jedna z těch věcí je, že vlastně Darwin, fosilismus. Vlastně původem života je vlastně kámen a molekuly, které prostě se náhodně tak jako spojovaly a vznikl jakoby život. Přitom vlastně on nikdy, nebo my jsme ještě nikdy nenašel ty mezistupně, že jo, tu napůl žirafu a napůl koně. A ta evoluce se vlastně někde zastavila, protože vlastně v dnešní době, že jo, vlastně z orangutana se nestává šimpanz. Ale to není jako ten nejdůležitější aspekt tohoto všeho, co nám spůjde do hlavy. Další vlastně tady ta velká věc je to, že je vlastně že ty věci nás jakoby můžou učinit šťastným. Což vlastně jsme si všimli, že to nefunguje. Je jako hezká písnička lidová, tam se zpívá, že dobře tomu, kdo nic nemá, nestará se, kam co schová. Další aspekt tady tohletoho, co prožíváme, je v podstatě to, jak se člověk vlastně snaží najít štěstí v nějakých těch vnějších věcech, což nikdy nefunguje. Protože ty věci vnější nemůžou jako prostě člověka dát takový to vnitřní naplnění na dlouho. No tak, abych vlastně to nějakým způsobem tohleto zakončil něčím velice pozitivním, tak ve škole Vajšnavů máme úplně jakoby jednoduché řešení. Co se týče tady tohoto odpadu, co nám spou do hlavy, tam jako ty média a tyhle ty věci. A celá ta společnost, která vlastně v podstatě jde momentálně, že jo, ať už je to prostě, co se týče tady, že jo, produkce tady nesmyslů, až co se týče toho, že, jo, to jsem vlastně chtěl říct, že oni vlastně teďka se snaží prezentovat to, že stroje a technologie a že s nás udělají jako napůl ty bioroboty, že to jako bude to štěstí. A je to úplně nesmysl. Je to nesmysl a jako jo, já to chápu, že jako ty jejich argumenty, že prostě oni říkají, že jako teďka nemusíme tolik pracovat, jo, tak dobrý, tak my teda tolik nedřem na tom poli a jezdí tam ten traktor, jo. A ty lidi mají čas prostě, já nevím na co, dobrý, ale si víme na co, no ale to je jedno. Takže vlastně tam jde o to, že to jako není pravda. Že to není pravda, že a i s tím časem je to podvod. Já jsem jednou dělal interview s člověkem, on byl taky jako bezdomovec, ale většinu svého času se vzdělával, on prostě trávil
čas v knihovně, asi, že tam je teplo a je to zadarmo, že jo, ale četl knihy a on mi říkal, že když začínali jakoby počítače, takže jako se jim to snažili střelit tím způsobem, že jim řekli, že jim to ušetří čas. No tak to by asi shrnovalo tady tu technokracii. Takže v podstatě je to součin, s tím vlastně tady pracují Asurové, takže to je součin fosilismus, materialismus, technokracie, to jsou takové asi jejich 3 hlavní trumfy, které jsou úplně nesmyslný, když se nad tím člověk zamyslí, z jakýhokoliv hlediska. Jako tam stačí úplně jako obyčejný selský rozum. No, nicméně jsou s tím jako úspěšný, protože ta společnost je takovým způsobem hypnotizována. A to nemyslím jako já o hypnotizování nic moc nevím, jo? To myslím jako nemyslím to doslova, ale je to jako docela chytře vymyšlený, i když je to i hloupě vymyšlený zároveň, protože když se nad tím zamyslí člověk, tak celý ten systém nedává smysl. Já jsem například dělal na nějakých stránkách, byly ty stránky, nějaký vývoz potravin, bylo to z Anglie, bylo to prasečí maso a my jsme to digitalizovali. Nebo my jsme teda digitalizovali jakoby vývozní deklarace, jo. Ale my jsme jen tak jako prostě pro příklad jsme vzali tady ty prasata. A já jen tak jako, já jsem dělal na tom prostě, co se týče jako prostě UX designu, kde tam tohle to vůbec nebylo potřeba vědět, ale já jsem tak ze zajímavosti jsem se podíval, jsem byl tenkrát v Anglii, kolik se toho vyváží a kolik přiváží, a jsem zjistil, že oni stejný maso, stejný tuny a tuny masa, který přivezou i vyvezou. Takže jako to je jenom takový ilustrační příklad, že ten systém je debilní, když to řeknu ve zkratce. No nicméně, takže jak jsem říkal, jak jsem sliboval, skončíme moje kázání na něčem pozitivním. A takže já bych vás tady naučil takovou jednu mantru, kterou my v naší škole Vajšnavu používáme. Čekejte, já to musím nějak otočit teďka, kde se to otáčí. Aha, tady, dobrý. Nechce se to otočit. No, tak nevadí. Tak to tady strčíme takhle. Jo. Tady to je ta mantra. Je to Hare Krishna Maha mantra. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Takže v naší škole počítáme, že když budete opakovat takovou jednoduchou mantru, tak se vaše mysl osvobozí, protože Maha mantra v překladu znamená velké osvobození mysli. A to je, myslím, že je velice praktický v dnešní době, aby jsme právě, jak jsem mluvil o tom odpadu, aby jsme si ho jako buď to vysypali z hlavy, a nebo ho tou mantrou odfiltrovali. Takže s kým říkáš? Takže to jsou jakoby různý možnosti. S kým říkáš, s Davidem? Hare Krishna.